Řeteč, malá vesnička na okraji jihočeského kraje, kde sídlí Alex Weissar s manželkou občanským jménem René Novotný. Člověk, který za neskutečných 49 000 českých korun nabízí instantní spásu a Co se číte? věčné štěstí. Máš uhrazeno? Mám, Klára. Máš uhrazeno? Byla jsem tam tak sama. Jo, tak si přišla. No, věřím, že tady bych určitě našla nějakou spřízněnou duši. A lidi jsou tady fajn? Moc fajn jsi tady. Moc fajn. Pořád věřím, že tady nejsem od toho, abych hákoval od rána do večera, jezdil někde s tramvají a píchal si na vrátnici příchody. Prostě věřím, že mě čeká ještě něco. Věřím, že tady na tomhle světě je kousek toho štěstí i pro mě. Já si myslím, byť nemám rád příliš alkohol, že výjimečně bychom to tento den mohli oslavit šťopičkou domácí pánejky. Bůh nás neopustil. Bůh nás jenom zkouší, já to vím. A já vydržím. Chci od života víc. A přiznejme si to. Nejsem tady jedinej, že jo? Všichni totiž hledáme štěstí. Co kdybych vám to štěstíčko pomohl najít? Pán Bůh je v nás. Štěstí, přátelství, lásku, štěstí. Štěstí, vole. Já jenom nechci umřít sama.